Takže čau lidi, já vás vítám tady u toho videa, je tady se mnou Michal. Ne. A je tady se mnou Pepis. Čus. Dneska se budeme podívat tady do SZDčka, natoč to. Lidi, chtěl jsem vám říct prostě přednedávnem, nebo spíš skoro před půl rokem to tady hořelo, tamhle ta hala. Takže se to popravovalo, každopádně nám to dneska ukážeme po roce, jak to vypadá, jak to vypadá s našima brigádama, Pepa už tady je, takže vám něco můžu říct. Že už jsi v Manituovi, který nás před 3/4 rokem naháněl, což je docela vtipný, jo. Takže dneska se podíváme, jak to tady vypadá po půl roce, podíváme se na balíky a řekneme si, co jsme všechno měli, takže zatím jsme. Jo, lidi, dlouho prostě nevycházeli tady videa, protože jsme dřív měli se šéfem nějaký problém. A to bylo z důvodu... To je. Jo lidi, takhle to vypadá, jo, tady to prostě hořelo. No tady je ten Manitou. Ten je schořelý, ale jezdí. Kdo? Ten Manitou. Fakt? Tady ten. Jo, tady to takhle. Takže měli jsme dřív prostě nějaký problém, který tady říkat nebudu, proto tady dlouho nevycházeli videa. Ale co tady pustí? Vždycky se tady chodíme každý den teďka, jakože projít, je tady jak vejči, no. Jako na to, jakože, aby jsme to zkontrolovali. Jo, my jsme prostě security. Šéfovi security, my to tady teďka budeme kontrolovat. A zítra natočíme magnetic fishing a možná demolici ještě a pak poslední měsíc uvidíte pár videí a další díl show. Čím tady je ten drát? Ahoj. Vidíme se ani na něj. Jo, sorry. Kámo, vole, do Manitou se jde doplňovat nafta a upravovat nějaká vidlice a u traktoru, kámo, naplňovat nějaké píčoviny a všechno takový. Nalez na to! Proč? Kokote, vole. Čuvali si doplatit tam. Jo, tady vyplatit jsme odvážili. A ještě mě to vypadá. Gumy, kámo, jsme odvážili. A to udělal pát, já bych. Lidi, vypadá to tady skoro stejně akorát. Podle něj se tady víc. Tak to bychom jako, že až bude ten den energiáku, tak až bude díl. Já jsem dostal nápad. Budem se vykladu vidět magnetem, třeba tady něco bude. To dojí se raček, he? Hovna. Kámo. Třeba, hej, ale třeba tady něco bude. Protože někdo chodí do močky, vole. To je zase vypadá jako vůzně, kámo. Jak jsem říkal, tak jsme natáčeli asi před měsícem s Pepou video, že půjdeme na brigádu. A no, já tam půjdu až za měsíc, nebo spíš se mám mít za měsíc, se mám mít domluvit s šéfem, dneska jsem mu volal. No. Kámo, ale spočítej si to, víš jak jsme to počítali? No. Tak my jsme to počítali blbě. Jak to? Protože jemu to vychází víc než nám. Hej, kámo, co to je? Jo, tady se dělá voda, protože tam jim nefunguje, vole, nějaký... lidi. Nevím, co to znamená, pičo. No. Tamhle to dojde. Tak když půjdeš spojit toho plotu, tak se máš někde tam u toho stromu, vole. Okay. To trvá jak hovado, vole. Tak se jdem podívat na ty balíky. Ty je vždycky pozadu. Jo, ti volám. Tamhle tím...
jsme se minulej rok, myslím, že. Tadyž to. Jsou nějaký věci. Tady je, a myslím, že tam se opravuje ta. Tam je opravna, myslím, že. Tam jsou věci na značky, no. Tady ty té na značky a tady je volenčí plotupé. Na hovno. Tady je hala na opravování až. Tam. Cože? Čum, tady máš starý maslo. Takže tohle je závěr videa. Mohli jste vidět, jak to tam vypadalo po delší době. Další průzkum. Co vám video líbilo, jak tady dajte lajky, půjdem na demolici. Tady byl se mnou Michal. Tak. A Pepi, se s námi loučíme a zdar. Zdar.